V nekonečné temnotě vesmíru existují objekty tak mocné, že dokážou ohýbat samotný prostor a čas. Jsou neviditelné, ale jejich síla formuje galaxie, ovlivňuje hvězdy a pohlcuje vše, co se dostane příliš blízko. Tohle je černá díra. Jak vzniká a co se stane, když do ní vstoupíš? Připrav se na fascinující cestu do světa, kde zemská fyzika přestává fungovat a kde čas a prostor si prohodí své role. Všechna videa ze série Tohle je najdeš bez reklam už teď na mém Hero Hero Paul Black Paul Black. Pokud tě zajímají témata na mém kanálu, začni mě sledovat pro další obsah. Teď se prosím pohodlně usaď. Začínáme. Černá díra je extrémně hustý objekt s tak silnou gravitací, že z něj neunikne ani světlo. Když se podíváme na jakýkoliv jiný kosmický objekt, například planetu, hvězdu nebo neutronovou hvězdu, uvidíme, že jejich gravitace závisí na hmotnosti a velikosti. Čím je objekt těžší a menší, tím jí má silnější. Černá díra jde ale ještě dál. Je to bod s nekonečnou hustotou, ve kterém se fyzikální zákony, jak je známe, hroutí. Hranice černé díry, známá jako horizont událostí, je bod, odkud už není návratu. Pokud se k této hranici přiblíží světlo nebo jakákoliv jiná částice, nemůže se dostat ven, je odsouzeno k pádu do tzv. Singularity, tedy do bodu, který podle obecné teorie relativity vše roztrhá na subatomární úroveň a vtlačí do neznámé podoby. To znamená, že černou díru nemůžeme přímo vidět, protože nevyzařuje žádné světlo. Detekujeme ji pouze podle jejího vlivu na okolní hmotu a gravitační vlny. Uvnitř platí fyzikální zákony, které vědci ještě neznají. A neplatí zde ty, které známe na Zemi. Gravitace, čas, elektromagnetická síla, pevné a kapalné látky a samotný prostor. Na Zemi vnímáme téměř plochý prostor kolem sebe, ve kterém se jakkoliv pohybujeme. A čas jako neměnný tok, který nedokážeme ovlivnit. Plyne stále stejným tempem. Pokud se rozhodneš letět do černé díry, před horizontem událostí plyne tvůj čas pořád stejně. Ale pro pozorovatele se začneš postupně zastavovat, mizet na poslední známé pozici, až tě přestane vnímat úplně. Jakmile překročíš horizont událostí, děje se něco extrémního. Čas a prostor si prohodí role. Letíš v čase, který nedokážeš ovlivnit. Prostor se natolik deformuje, že směr dopředu už vlastně neexistuje. Všechna hmota a světlo, co vstoupilo s tebou, padáte k singularitě. Hloubka černé díry je teoreticky nekonečná, protože singularita je bod bez objemu. Černé díry porušují běžné chápání prostoru, a to především proto, že současná fyzika ji nedokáže přesně zmapovat. Jednoduše se z černé díry ještě nikdo nedostal, proto nikdo neví, co se uvnitř nachází. Pokud bys proletěl přes horizont událostí, z tvého pohledu by černá díra mohla vypadat jako protáhlý prostor, jako tunel vedoucí do temnoty. Některé teorie naznačují, že vnitřek černé díry není statický, nebo že projdeš bránou do neznámých částí reality. Otázka také zůstává, jak bys takovou cestu přežil, a to kvůli singularitě. Pád do černé díry je jako vodní vír. Když tě pohltí, už není návratu. Je to dobré přirovnání pro představu, ale ve skutečnosti to funguje trochu jinak. Když se hmota blíží k černé díře, nepadá přímo dovnitř jako kámen do studny, ale většinou kolem ní nejdříve obíhá a postupně se k ní přibližuje. Přesně takto funguje tzv. Akreční disk. Materiál jako plyn, prach a hvězdy se kolem černé díry roztočí a vytváří spirálovitý disk, který připomíná vodní vír. Tento pohyb je důsledkem zákona zachování momentu hybnosti, tedy že hmota už má nějaký pohyb a musí se nejdříve několikrát obtočit k samotnému přiblížení. Klíčový rozdíl oproti vodnímu víru je ale v tom, že černá díra nemá žádný pevný povrch. Není tam žádná skutečná díra, do které by hmota mohla propadnout. Jakmile se dostane za horizont událostí, je to jako by zmizela z našeho vesmíru. Už ji nikdy neuvidíme a nemůžeme zjistit, co se s ní děje dál. Pokud bys měl nekonečně přesné přístroje a sledoval objekt, který padá do černé díry, viděl bys ho procházet několika fázemi. Zpočátku by objekt padal normální rychlostí a přibližoval se k černé díře. Jeho pohyb by vypadal přirozeně, podobně jako když něco padá na Zemi. Jakmile by se objekt dostal blízko horizontu událostí, začala by působit gravitační dilatace času. To znamená, že čas pro něj by plynul jinak než pro tebe, když ho sleduješ z dálky. Objekt by se z tvého pohledu zpomaloval. Čím blíž k horizontu, tím by se pohyboval pomaleji.
Když by se objekt dostal těsně k horizontu událostí, jeho pohyb by se jevil extrémně pomalý, téměř jako by se zastavil. Navíc by se jeho světlo začalo posouvat k delším vlnovým délkám, k takzvanému gravitačnímu rudému posuvu. To znamená, že by přecházelo ze své původní barvy do stále červenější a červenější, až by se nakonec přesunulo do infračerveného, mikrovlnného a rádiového spektra. Pro naše oči by se tak stal neviditelným. I když bys měl nekonečně dokonalé přístroje, nakonec by objekt vyzařoval tak dlouhé vlnové délky světla, že by bylo prakticky nemožné ho detekovat. Pro tebe by se zdálo, že nikdy skutečně nezmizel, pořád by se vznášel těsně nad horizontem, jen by byl čím dál slabší a méně viditelný. Nikdy bys ale nevěděl, jak skutečně mizí dovnitř. A kam teda zmizí? Jako odpověď existují dva pohledy na realitu. Jsi v bezpečné vzdálenosti a máš nekonečno času. Objekt slábne natolik, že po nějakém čase z něho nevyjde už žádné světlo. Ale technicky vzato zůstává těsně nad horizontem událostí. Pokud bys byl ten, kdo padá, neviděl bys žádné zpomalení. Z tvého pohledu bys překročil horizont normálně, během několika sekund nebo minut, v závislosti na velikosti černé díry. Pokud černá díra není příliš velká, padající objekt se kvůli slapovým silám extrémně natáhne, je to takzvaná špagetifikace. Slapová síla je efekt gravitační síly, jejímž důsledkem jsou na Zemi například příliv a odliv. V černé díře by tyto síly roztrhaly jakýkoliv objekt na atomy ještě před dosažením středu. Pokud je ale černá díra obrovská, jako je třeba ta v centru naší galaxie, objekt by mohl překročit horizont bez okamžitého zničení. Aniž by si něčeho všiml, by letěl dál směrem k singularitě, kde se realita chová podle zcela neznámých fyzikálních zákonů. Fyzika tak předkládá i tuto otázku jako takzvaný informační paradox černých děr. Některé teorie naznačují, že místo nekonečného bodu by mohla vzniknout úplně jiná forma existence, kterou zatím nedokážeme popsat a nechápeme. Třeba jako extrémně hustá kvantová pěna. Jde o myšlenku z roku 1955. Americký fyzik John Wheeler navrhl, že by vznikaly na krátký čas miniaturní červí díry a bubliny v takzvaném časoprostoru. To je čtyřrozměrná struktura vesmíru, která spojuje délku, šířku a výšku s časem do jednoho celku. Stephen Hawking navrhl v časopise Nature v roce 1974 ve svém článku Black Hole Explosions, že černé díry nejsou úplně černé, ale vyzařují velmi slabé tepelné záření, dnes nazývané jako Hawkingovo záření. Jde o teorii bílých děr, kdy hmota se nepřemění v singularitě, ale vyleze někde jinde ve vesmíru. Souvisí to s hypotézou, že černé díry by mohly být průchodem do jiných částí nebo i do jiných vesmírů. Představ si vesmír jako list papíru. Normálně bychom cestovali z jednoho bodu na druhý po povrchu papíru. Červí díra by ale tento papír přeložila a vytvořila zkratku mezi dvěma vzdálenými místy. To znamená, že bys mohl skočit do černé díry na jedné části vesmíru a okamžitě se objevit někde jinde. Zatím neexistují důkazy, že by takové červí díry opravdu existovaly, ale matematicky by to tak fungovat mohlo a rovnice obecné relativity jejich existenci nevylučují. Černé díry vznikají několika způsoby, ale nejběžnější scénář zahrnuje smrt masivní hvězdy. Když hvězda s několikanásobkem hmotnosti Slunce vyčerpá palivo, její jádro se začne hroutit pod vlastní gravitací. Většinou dojde k explozi supernovy, která odhodí vnější vrstvy hvězdy do vesmíru. Pokud je jádro dostatečně těžké, jeho vlastní gravitace jej stlačí tak extrémně, že se zhroutí do bodu s nekonečnou hustotou, to černé díry. Nemají pevné místo. Pohybují se vesmírem stejně jako hvězdy nebo galaxie. Pokud vzniknou kolapsem hvězdy, jejich pohyb závisí na původní rychlosti dané hvězdy. Ty supermasivní se obvykle nacházejí ve středech galaxií, kde zůstávají relativně stabilní, protože na ně působí obrovská gravitace celé galaxie. Vesmírem se mohou osamoceně pohybovat jak ty menší, tak supermasivní vyhozené z galaxie. Černá díra sama barvu nemá, protože nepouští světlo, ale její okolí může mít různé barvy. Od červené přes modrou až po bílou, v závislosti na akrečním disku, rudém posuvu nebo výtryskem hmoty a záření. To se pohybuje zhruba rychlostí světla a vyvrhují je supermasivní černé díry, neutronové hvězdy a kvasary. Samotné černé díry nemají žádný povrch, který by odrážel světlo. Jsou průhledné, ale ne ve smyslu, že bychom skrz ně něco viděli. Tím směrem uvidíš jen prázdný, temný kruh v obrazu vesmíru. Okolní světlo vzdálených hvězd a galaxií se ohýbá kvůli takzvané gravitační čočce, známé jako Einsteinův prstenec. Na první pohled se může zdát zvláštní, že se černé díře říká díra, když ve skutečnosti vypadá spíš jako koule. Termín díra souvisí se zmizením objektu uvnitř beze stopy, jako by spadl do bezedné jámy. To, co skutečně vidíme zvenku, je horizont událostí. Z dálky pak působí jako temný kruh či koule, obklopená jasným prstencem světla, takzvaným akrečním diskem.
Jde o rotující disk plynů, prachu a hvězd, který se spirálovitě přibližuje k černé díře. Tření mezi částicemi způsobuje, že se ohřívá na extrémní teploty a září v různých oblastech spektra, od viditelného až po rentgenové záření. Někdy se může zdát, že může být více akrečních disků, avšak gravitace organizuje hmotu do jednoho rovinného. Vesmír není dokonale chaotický a gravitace vždy nutí hmotu organizovat se do stabilních struktur. Hmota s rotací se tak postupně uspořádává do jediného hlavního disku kolem černé díry. To je stejný důvod, proč jsou planety ve sluneční soustavě uspořádány přibližně v jedné rovině, vše se řídí momentem hybnosti. Srážky mezi částicemi sjednocují disk. Pokud by se začaly tvořit více než dva disky s různými osami rotace, jejich částice by se začaly srážet a třít o sebe. Tím by se jejich pohyb postupně sladil a ustálil opět do jedné roviny. Černá díra přijímá hmotu z různých směrů. Avšak hmota z různých směrů vždy splyne s dominantním diskem. Případný druhý disk by byl gravitačně nestabilní, deformoval by se a nakonec by se buď spojil s hlavním, nebo by byl jeho materiál odhozen pryč. V extrémních situacích může být více vrstev akrečního disku. Tím nemyslím oddělené disky, jako jsou například prstence u Saturnu. Některé supermasivní černé díry mohou mít složitější strukturu akrečního disku na základě vysoké radiace a turbulence, kde se část hmoty hromadí do vnější a vnitřní části. Jde ale stále o jeden propojený systém. Může vznikat i tzv. Přechodný disk, kdy se spojují dvě černé díry. Ta první je stabilní hvězdného typu a druhá vzniká gravitačním kolapsem hvězdy. Tento dočasný druhý disk by mohl vzniknout z přicházející hmoty. Představ si, že se rozhodneš obletět černou díru. Jak dlouho by ti to trvalo? Záleží na dvou hlavních faktorech. Na hmotnosti černé díry a na tom, jak blízko se rozhodneš letět. Kdyby ses pohyboval dostatečně daleko, gravitace by měla menší vliv a oblet by mohl trvat hodiny, dny nebo dokonce týdny. Podobně jako oběh planet kolem mateřských hvězd. Kolem černé díry o hmotnosti 10 sluncí by cesta mohla trvat třeba několik sekund. Hodiny by to trvalo okolo supermasivní. Navíc pokud se dostaneš blízko k horizontu událostí, čas by se začal chovat podivně. Pro tebe by se mohlo zdát, že letíš normální rychlostí, ale pro pozorovatele z bezpečné vzdálenosti by začal zpomalovat. To je kvůli extrémnímu zakřivení časoprostoru. Gravitace zpomaluje tok času, čím si blíž k černé díře, tím je efekt silnější. A teď si představme, co by se dělo s časem, kdyby ses od černé díry vrátil zpět k pozorovateli. Zatímco pro tebe by cesta mohla trvat třeba jen pár hodin nebo dní, pro pozorovatele by mezi tím mohly uplynout roky, desetiletí nebo dokonce staletí. To znamená, že až by ses vrátil zpět, mohl bys zjistit, že svět, jaký jsi znal, je dávno pryč. Tvůj pozorovatel zestárl nebo už dávno neexistuje, zatímco ty bys vnímal čas téměř normálně. Tento efekt je známý jako gravitační dilatace času a je tak extrémní, že bys teoreticky mohl použít oblet černé díry jako jakýsi stroj času do budoucnosti. Stačilo by letět dostatečně blízko a pak se vrátit zpět. Ve zbytku vesmíru by mezi tím uběhly tisíce let. Gravitační dilataci času si můžeš vyzkoušet i bezpečně na Zemi. Vezmi si dvoje ručičkové hodinky, nastav je, aby šly na vteřinu stejně. Jedny nech na Zemi a druhé umístit na vysokou horu. Po nějaké době zjistíš, že hodinky nahoře jdou o maličko napřed než ty dole, protože jsou dále od zemské gravitace. To samé platí pro satelity GPS. Hodiny na nich běží o 38 mikrosekund denně rychleji než ty na Zemi. Jediná mikrosekunda rozdílu by znamenala rozdíl v tvé navigaci až o 300 metrů. K jaké teorii černých děr se přikláníš ty? A chtěl bys někdy zjistit, co se děje za horizontem událostí? Nebo jakou máš případně teorii ty? Napiš mi to do komentáře. A pokud se ti tohle video líbilo, budu rád za like, sdílení dál a odběr mého kanálu. Další videa ze série Tohle je najdeš bez reklam na mém Hero Hero. Některé díly jsou i na mém YouTube v tomto playlistu. A koukni i na moje rozhovory.